Tak jak naznačili dneska tři králové mezi námi, tak opravdu v těchto dnech startuje tříkrálová sbírka ve všech diecézích naší vlasti. A tedy nějakým způsobem tři králové se nám stavějí se svým poselstvím před náš duchovní zrak. A k tomu je teda dobré říct pro povzbuzení ten příběh těch třech králů, který se zdá být na jedné straně strašně jednoduchý. Na druhé straně, když se na něho blíže podíváme, byl vnitřně nesmírně složitý. Oni někde v prostředí Mezopotámie z hvězd vyčetli, že se má narodit mimořádný král. Že se má narodit v Palestíně, tedy v tehdy tam sídlil židovský národ. To jim bylo vnitřně jasné, či nějak teoreticky jasné. Vzali tedy dary, o kterých víme, zlato, kadidlo a mirhu, a vydali se do Palestíny, do Jeruzaléma. Když tam přišli, tak nastalo asi pro ně velké zklamání, protože nikdo ani v královském paláci o narození malého dítěte, spasitele světa, krále nějakého mimořádného, vůbec nic nevěděl. A když tuto svoji žádost předložili králi Herodovi, tak to možná na chviličku před těmi třemi mimořádnými muži tak nějak zahrál do autu, že ať si tedy prohlédnou jeho krásné město a mnoho památek. Dal jim k tomu pravděpodobně i nějakého průvodce, který zároveň byl ale od tajné policie a snažil se z těch mudrců dostat nějaké další, blížší informace, protože Herodes byl opravdu to, čemu říkáme, totalitní vládce. A snad dokonce byli i nemocný stihomamem, že kdokoliv ohrožoval jeho vládu, tak byl ve v akutním nebezpečí života. Říkalo se, že jeho blízkosti byly bezpečnější jeho psi než jeho příbuzní. Takže po nějaké době, až tedy Herodes prověřil všechny možnosti a vyzkoušel dokonce i tehdejší znalce písma svatého, tak si zavolal zpátky mudrce a říkají jim tak trošku v nadsázce, ale pro ty mudrce snad nějak asi přijatelně, že tedy on nic neví. Ale že biblické knihy, které jsou svaté knihy jeho národa, moc tomu ten Herodes taky nevěřil, tomu, co říkal, ale měl jakousi autoritu náboženskou za svými slovy a říká, pravděpodobně by to mohl být Betlém. Těm mudrcům v podstatě nic nezbylo, než tedy přijali to slovo, ať si o to mysleli cokoliv, a šli do toho Betléma. Jestli s nima šla tajná policie nebo nějací, kdo to všecko sledovali, moc nic o tom nevíme. Ale u třech mudrců víme, že když do toho Betléma přišli, teď si představme, někdo tedy mluví, že to bylo ve dne, někdo v noci, podle toho, že se jim ukázala ta hvězda, tak to muselo být v noci. Chodí po pro ně neznámé místě. Je tam jistě mnoho různých domů. A oni přemýšlejí, do kterého z těch domů vstoupit. Kde zaklepat a hlavně, jak se zeptat. Protože neví, jak to dítě má vypadat. Neví, jak se jmenují jeho rodiče. Neví vlastně vůbec nic, jenom touží srdcem najít to svaté betlémské dítě. A tam tedy po tom dlouhém, můžeme říct, několika týdení, možná měsíčním putování, jak zaznělo, se jim znovu ukázala hvězda.
A je zvláštní, a písma se to tak popisuje, hvězda se znovu ukázala nad domem, kde bylo to dítě. Ti mudrci opravdu tam zaklepali, dveře se jim otevřely. To, co viděli, asi tomu běžnému zraku připadalo jako naprosto normální situace, kde jsou dva rodiče a jedno malé dítě. Ale písmo svaté říká, když tam vstoupili a toto uviděli, tak byli naplněni velikou radostí. Můžeme říct, že nic víc, žádný další argument, žádný další důkaz, nic, co by nějakým způsobem mělo více či méně přesvědčit, v ruce neměli, než že vnitřně poznali, že jsou na správném místě, u těch správných rodičů a že to dítě, které tam vidí, je ten, koho oni hledali. A na důkaz, takový ten vnitřní, možná i sami pro sebe, tam opravdu složí ty dary, o kterých mluvíme, že byly tři, zlato, kadidlo a mirhu. Ale jedná se o to vnitřní, tu vnitřní svatou jistotu, která jim tam byla dána. A vlastně to všechno stojí někde v tom duchovním pozadí té tři králové sbírky. Je to velká příprava, velká námaha, stojí to hodně obětí, sil, ať o těch, kteří ji připravují v diecézích, nebo o těch, kteří v tom konkrétním místě obcházejí ty konkrétní domy. Ale to vnitřní poselství je o tom, že prosíme Pána Boha, aby nechal do našich srdcí, popřípadě do srdcí těch, kde budou koledníci zvonit, klepat, zpívat tu koledu, aby se stal stejný zázrak, jako se stal, když ti tři mudrci objevili malého spasitele. To naplnění tou svatou radostí je to, co má, nebo nechť provází to naše, řekli bychom, lidské koledování, které nechne se zároveň ten punc toho božího požehnání. Ať to svaté propojení srdcí pak přináší jak tu faktickou pomoc ve smyslu těch konkrétních peněz či konkrétních skutků, tak i tu svatou boží milost, která nás vnitřně posiluje, abychom žili ten krásný křesťanský život. Takže v tom smyslu, ať tedy kráčíme, v některých betlémech jsou ti tři králové zobrazení zvláštním způsobem a to naznačuje, že se to týká celého světa a všech generací, že tam bývají králové, jeden je mladý muž, druhý je muž v tom zralém věku, třetí je už jako starý muž, starý král, to znamená, že do Betléma nebo na to putování se vydali všechny generace. Některý z těch králů nosí evropskou královskou korunu, jiný z králů má turban, další z králů má zase jinou korunu a to naznačuje to, že každý z těch králů je z jednoho světa dílu, které se tehdy znali, Evropa, Asie a Afrika. Tak trochu to naznačujeme i tou barvou kůže toho třetího vzadu, jak se říká, ale je to opravdu vyjádření těch světa dílu, které říkají celý svět. Všechny generace máme podstupovat tu cestu podobnou cestě třech králů až k tomu nalezení toho svatého dítěte. Tak ať i tato mše svatá je zas takovým tím naším příspěvkem k tomu, aby naše země v těchto chvílích při tom chození koledníku pocítila, že nám Pán Bůh žehná a že Pán Bůh nás chce provázet po celý rok svou milostí. A za to teď i celou mši svatou společně prosme.